Takže čau čau ahoj, od tady k toho videa a dneska to bude zase z Minecraftu, Mňaucraftu a ještě to začím před spáním, vlastně mi nechci jít spát. Jo, tu jsem už byla, tady jsem se prostě bála jít vejít, protože jsem strašný trošpitel, tak bych to mohla říct normálně. A nikdy jsem neviděla škorpiona jakože na trávě. Asi se normálně. Potom tam vidím ještě, co to je tamto? Nějaká kočička nebo nějaký vlk, nevím. Pardon. A tam jsou takový divní Slenderman. Teda Enderman, tady je prostě taková bílá líška. Wow, to se mi páčí, tu vesnice. Já jsem to našla vesnici. Já jsem poprvé tady našla vesnici. Já mám teda gramatiku, jak mě se to. Já si vědu do domečku, protože já jim nebydlet asi nebudu. Aha. OK. Počkat, jak se to mohlo dostat? Tak to počkat, to já zmátím, protože to chci mít sama. Jako vy tady nebudete, jen tady budu mít ukraný. Vesnička, kde je ten druhý? Tady seš. Tak. Ti tam vůbec nedají pokoj. Mám to postel. Proč tu mám hrob? Já ten hrob tady. Já jsem to znižila, já jsem blbá. Tak. Nějaká torčka? Jedna. Třeba by to víc. Tak. Můžete dát chvilku pokoj. Sakra. To do prdele. Děkuji. Nedrkni se tam. To se nedivně. Aha. Jo, dobrá, jsem dobrá. Jaké vajíčko? Vajíčka. Na mestu. Co si to můžeme dát za zvíře? Nějaké normálně, nebo to šneka, ne? Jo? Můžu se šneka? Ne, nebudu to chovat přece šneky, ty. To je to motýlka. Ne, nevím, co bych si to mohla dát. Forest pine. No. Ten je pěkný, ten je roztomilej. Ty už zůstaneš, kámo. Ty budu mít a další hrob. Jděte s tím na to, protože ten hrob nechci, to nechce mít žádné hroby. Kámo. Zabavíš se. Daj si ti zembec někde pokoj. Asi ne. Ten kraliček tam furt bude asi skakat a se to baví. Jinak, jestli slyšíte nějaké to fučení, tak to je můj notebook. Mě to prostě tak dělá, no. Prosím vás, zombici, aspoň vy toho mi dejte pokoj. Prosím. Vezmeme si tady tohle a tohle tu lampičku. A takovou skřínku a dáme si tady poličky.
Troška už asi nepůjdu, tak to nebude nic potřeba. Vlastně vánoční stromeček, když je tady taková zima, který je pidi. Nevadí. Tak si můžeme dát to. What? To nechtěla dát sakra. No tak tam budu mít hol 2, no, že to nevadí. Je to pokoj. Já to slyším. Mě to leze na nervy. Tak. Ne, králíčku. OK. Králíček už se to nudil. Králíček nám dal papa. Máme tu dalšího králíčka, už to nevadí. Já jsem to nechtěla dát kočku. Sorry, nebo víte co, já vypustím ven. Čičo, jdi. Čičo, utíkej. Tak boss, nechci zabít. No tak chci vidět kočku. Já... nevím. Na to chci dát ten meč. Oh. To je hustý. Můžu si to tady na to dát? Ne. Nemůžu. Sakra, to je dopadlo. Já z toho chci dát i křeslo. To mě bolí záda. Nevím proč. Z toho, že furt dneska jsem... A za to vrzání mě omluvte, to židle. To už je tolik. Asi to vyjde na 2 díly. Asi jo. Když tak, jestli to bude jakože bez odloučení, tak to promiňte, to se mi ukončí ten časový limit, protože to máme na 10 minut. Já jsem taková blbá, že to ani nenastavit neumím, takže to vůbec neřešte. To je moje logika. Ono to asi nedá pokoj, že? Ach jo, bože. Když to pokoj už. Třeba dáme si tu rybičku. Je. Já se jenom na to, že mě to laguje strašně ten Minecraft. Ne, to jsem to nechtěl. Ne. Ani jsem si nechtěla na to sednout, sakra. Tak tam necháme tu jednu. Což nevadí. Uděláme si takový stůl. Takový ten můj stůl, co já vždycky vytvořím. Takový podivný. Dáme si tu sakra. No, tak se asi to tady. Ne. Bože. Aha, pastely. Jo, to by šlo. Teď dáme do toho vodu.